Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, cvičení 1, přečteme si zadání. Popište osu a doplňte vyznačená čísla. Postupujte podle abecedy. Tak co zde vidím za osu? Vidím zde osu šesté tisícovky, což jsou čísla od tisíc jedné. Samotné číslo pět tisíc patří k páté tisícovce do šest tisíc. A my máme postupovat při popisování podle abecedy. Tak ale pozor, tohle jsou stovky. Takže po stovkách 5100, 5200, 5300, 5400, 5500, 5600, 5700, 5000, no, 800 a 5900, mám popsány stovky, no a teďka pokračují tady bublinou je desítkami, takže to je 1, 2, 3 desítky za 5400, takže to bude 5430. Ještě jedno, pozor, to je jedna desítka před 5600, takže je to 9 desítek za 5000. 500 a je to 90. Tak chvíli si přerušte video, zkuste LMN, a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak máte bubliny LMN? Tak tady to bylo na půlce, ano, 5 desítek za 5700, takže 5750. Tady 5870, 5980. Tak, jdeme pokračovat další tisícovkou, sedmá tisícovka, což jsou čísla od jedné do 7000. No a já si myslím, že tady nebudeme už vypisovat všechno. Zkuste ječko. Tak, abyste udělali dobře číslo do bubliny je, tak potřebujete tady tu stovku d, takže to bude. Aha, 6400 a teďka tady, tak máte, podíváme se na řešení, 6430, výborně. Tak jdeme na další tisícovku a zase si vybereme jenom jednu bublinu. Osmá tisícovka, čísla od 7001 do 8000, no a zkuste káčko. Tak, aby se vám to dobře dělalo, potřebujete nějakou stov, stovku, třeba tady. Takže si určete a k tomu dejte. Tak, máme. Podíváme se na řešení. Tak, ta stovka, která vám pomohla, je 7500 a 7550 je číslo, které bylo hledané. Jdeme dál. Elko, zkuste. Jsme v deváté tisícovce od čísla od 8001 do 9000, vy jste si pomohli touto stovkou a je to jenom desítka zatím, takže je to 8710. Tak a jsme v desáté tisícovce, čísla od 9 do 10 tisíc. No a tady si zkuste tato dvě čísla. Tak, pomohli. Vám tyto stovky nebo pomáhají vám tyto stovky? No, a vy už určitě alespoň jedno máte, takže číslo M 9820 máte. No, a to číslo, které bylo skoro na 10 000, je 9980. Takže jestli. Dokážete v tuto chvíli pěkně určovat čísla, která byla tady v úlohách, tak si myslím, že se dokážete orientovat na číselné ose od 0 do 10 000.